Čau YouTube, vítám tě u nového videa. Dneska tady máme obrovský pack opening, kde jak můžete vidět máme 39 packů, máme to od 5k packů až po 100k packy, přes 50k packy, 35k packy, 55k packy, prostě všechno. Sestřih tady vyjde brzo, což vlastně vy nevíte, protože prostě to vidíte až to vyjde. Takže určitě lajkujte, odebírejte mě, popisku máte odkaz na stream, na TikTok, na Instagram, všude mě sledujte, doražte na stream. Mějte se krásně a užijte se střih. Aha, če, tady jsou, počkejte, tady jsou takovýhle nějaký packy. Jako, Shooterback? Ani nevím, z čeho to je. Jsem týdal dva hráče, ne? První světla, Jacko. Čtverka, GG. Jdej třikrát po sobě. Těžký los a dolítal si, no. Další 8-4, hodně pěkný. Sus, peca. Nesvítí, GG. Ivko, co nesvítí. To může být jedině Gerson Rodriguez. Výborný emote, ano to je. Mám tady fakt pěkný peky už. A to jsou světla, kamera. Let's go, to je Ferloš. O tom jsme se bavili s někým v noci, že by mohl padnout Ferloš. Jako neobcho, ale já ho mám obcho, že jo? My God, Ferrond Mundi. Tak já zase jdu. Cus. Světla. No. Radši nic. O to tam myslím není nic zratelného z toho Španělska, když ti padne, ne? Nebo jako no to je. Chlape, snad tyho děkuju mnohokrát za rýsabíček i za přání tu bomě něco padlo. A my tady hnedka máme světla a to je Godín. Nebo Jimenez, sorry. Godín vlastně má, já se opletu se Suárezem. Suárez má 8-4 a Godín nemá, že jo, board. Ty lidi, to je dost možný, no. Myslím, že já mám takový výzhled, protože letos udělali metu z takových těch velkých hráčů. Ahoj Davida, ahoj, děkuju za follow. Vlašťovku a Davide, děkuju za follow, chlapi. Polášku, ahoj, děkuju za follow. První megapack. Máme světla. Polpox? Nic no, tak to GG pištič. Polpox. A big boy! Dva rare megapacky a pak už jenom prostě packy s hráčema. První rare megapack Inform se světlem. Čramudorov! Jo. U tvý packu byl Adams, takže tak no. Rare megapack číslo 2. Máme světla. Máme Itálii. Chiesa neobchodovatelný super sub. To je good. To je ale z good je Chiesa. Traore Grisu, ano, mám super sabíky, 7 duplikátů, moc pěkný. Koho tady máme? Merino, Payet, Delort, Korea. No. To opět moc koním nepřinese, ale proč ne? Jdeme jako na dva obchodovatelný 50k peky, jo? Ano, to je walkout. Buben Dish. Obchodovatelný bubendiš, ale pozor, to jsou nožičky, to já poznám, a kamo, to je pěkný, ale to je pěkný. Jako ta animace, to co padlo, tak pěkný není. Ale už jim půjde nějaký goat, nebude. Šedru je 50k pek obchodovatelný bez toho, jo. Víte bez čeho? Bez boardu, bez světel. Nás čeká 10 balíčků, kde jsou jenom hráči. A všechno je neobchodovatelný. Nepočkej, je to tak, že jo? Jo, je to tak. 180 hráčů. První 50k pack je walkout z Anglie. Harry Kane, Fodr. Hodí se. Kámo, zase nožičku, je to na nás vypálí. Jsou bezcharakterní, jo.
11 duplikátů dolítal jsem, neobchodovatelný. Další 50 kápek. Zakár, ne. Ten vlastně má 80 něco, viď. A vlastně může být, ale nemohl se ukázat. Toliso, který mi je asi úplně jedno. Další 50 kápek. Jorente. Ne. Škoda. Ahoj Kiko, ahoj, ahoj, ahoj. Bukayo Saka. Ještě je 2 50 kápeky. Ndidi. 8-4. Jak dnes si půjdeš Spartu? 3-1. W. Tak, Remiro, toho vím, že už může rovnou jít. Torreira. Pedro Poro. Iregobu, já jsem zatím ještě nehrál. No, Londýne in-game budou mít úplně, budou úplně odlišný. Ano, ano, milý. Lukas Moura, další dobrý super sub. No a jdeme na to, první 100 kápek. Z mnoha. Jde to zprava. Ono mi to jako fakt nedalo walkout. To je prostě Busquets. Ano, ano, Mildo, je to celkem meta. Kámo, 20 duplikátů, zbláznil ses. Zbláznil ses. Walkout z tohohle, italskej. Donnarumma. Dobrý. Takže z gold upgradeu Donnarumma. To by šlo. Další 100 kápek, prosím. A... to jde zpravy, to jde to zleva. Eriksen! Ty vole, mi jako fakt, jo. Tak to pes dolítal, no. Jo, Eriksen, jupi, chat. Či to je jediná... Če, teďkon to přijde. Eriksen a jdu pryč. To je super sub. To je super sub. To je zase jediná 8-4, co tam je? Proberte se FIA, já nemám ani ratingy, já jsem si říkal, jo, tak ty vole, díky tomu poskládám úplně jednoduše toho Valverdeho, co vyjde zítra. No, tak jsem dolítal, hele. Tak to si už schovat pod stůl. No, to jde zprava, ty vole. Ježiši Maria Mounte, ty jsi to završil, ty vole. Tímhle s tím, nebudu říkat, čím jsme to završili, no tak... Já jsem dolítal a tahle hra pro mě skončila, ty vole.